Vás lidi, vítám vás u dalšího videa ze hry Critical Ops. Teďka už je to druhý díl. Si tenhle svět třeba. Možná jste si všimli, že mám trochu jináčí hlas, protože se mi mám sluchátka, oni mají lepší mikrofon než můj ten. Co to jmenuje? Jak mobil. Takže budu mít nový a co jinak. Hej, co je? Vole, už mám plnou Wi-Fi. No, honem. No, dělej, vole, už sledeš. Tak bychom si mohli třeba tady je 10 z 20, to je dost. Teda to je málo, kdyby nás to mělo připojit. Tak. Zabij ho. Prčic. Já si tady akorát trochu stlumím audio. Aha, tak to no už hrajem. To prdele, já jsem si koupil. Kde jsou? Tady většinou chodí už. Au, WTF? Co to bylo? Ne, přesně. No. Kolik to dáš? Já jsem měl úplně blbou zbraň. Já stejně vždycky zapnu. Já jsem v tom noob někdy. Možná někdy. Proč ne? Jo, vlastně jsem se dal na... Ježiši, MP5. Lollipop. Co? To je nějaký hacker, killer boy, vole. Tak to najde, že? Pojď, dáš bombu. Plantní. Yes. A hlídej to. Ne. Come back. No, hurá. Jo. Sakra. Ne, on to dá. On to dá. Ty svině, bych tě tak prokousal nejradši. Koupíme si modrou a tohle. A na Daniela flash. Super. WTF? To je hacker. Viděli jste to? Já to mám nahrané. WTF? Co to bylo? Kolik má kilo?
To Die Harde. Ten mě WTF, co to bylo? Ty svině. Budu chodit jinde, půjdu na Bčko teďka. Pojď, plentni. Najde. Našel. Pojď, jaj Maria. Ne, já tě prokousám. Sakra. Game over. Musím jít pryč. Pere. Je to, že je to tak rychle, teď to bylo jenom na 3 kola. Divný. Tohle video bude 12-minutový. Skiller Boy! Oh, double kill. Ty svině. Tady to pistolka dobrá. Ty jo, já mám málo nábojů. Ty jo, ale ten měl. M4. Jinak 7 minut. Spadlo sluchátko, takže teďka. Tak. Děkuju. Ty kretene. No, on tady bude. Já jsem věděl, že tady budou. Co? Co? Že si nevzal někdo moji zbraň. Škoda. Daniel Boss, to může být. Hej, Dane, jestli se na toho díváš, tak čau. Kogáško. Dan je taky boss. Dáško. No. Je nás tu dost, je méně a stejně to vyhraju. Tam hodím smůk, aby mě neviděl, když jdu. To jsem dobře hodil. Děkuju. Můžem. Co? Jak? Jsem střelil. Ok, tak P90 forever ne. Akečko je dobrý zbraň. AUGčko, P90, M4. Co to je? No. A já se vám ozvu, až skončí tady ta hra. Jsem tu. Prošplantoval bombu. Pipipiripiriri. Já tam budu čekat, takže já musím. Já půjdu na Bčko, mám bombu. Ne, nemám. Počkám, tady bude, když už se bere zbraň. Tak Willy Wonka, vole. Co, nějaké bugy. No. Double kill. No, co říkám, tam jsou.
On tam šel. Dělej plant. Yes. Gret. Co to je Gret? Vonka. Už tam házíš Blight. Blackout. Fletcher. Frag. To prčíc. Ty krávo. Tak jsem skončil. Ty vole. Já sem nepůjdu. Co? Kap. Ne. Kap. Pak. Střel ho, když se úplně viděl, že mohl být mrtvý, ale kdyby se ho takhle střelil, tak nevím, kdyby se ho trefil. A toho taky. Ty krávo, co to bylo? Hej jo, já jsem zapomněl, že tam jsou brokovnice. Jo, nejlepší krytí. Nejlepší krytí přes panáčka prostě. Jako přes panáčka, jako přes to. 12 minut, 13. Já si ještě vyfotím tohle. A já se s váma zdravím a já se s váma zdravím a asi čau.